lidi, tady je John 56 a dneska se podíváme na jeden úžasný do GTA 5, který se jmenuje EVP. A na chvíli vám řeknu, co tento mod dělá. Tak. Co teda tenhle mod dělá? Tenhle mod vám přidává do GTA 5 různý vozidla z předešlého dílu GTA, co znamená GTA 4. A první je Albany Buccaneer. Samozřejmě, že normální verzi tady máme ve hře, ale to je jiná verze. Tohle je GTA 4 verze. A co je na těchto autech dobrý, že si některé auta mají svoje speciální vylepšení. Například tohle auto má i vylepšení na Venice, což znamená, že pokud si zavedete tenhle mod, tak to bude posun taky ten Venice a upgrade menu, já vám to hned ukážu. A potom já to střihnu a ukážu vám, jak tenhle mod lehce instalovat. Je to velice lehký, protože budete potřebovat ten aplikaci, ale to teď nebudeme rozebírat, teď si to především představíme. Takže, jak už jsem říkal, přidává to, já nevím kolik aut a helikoptér a motorek a dokonce i jedno letadlo to přidává. Buckingham Gavar, to možná znáte z The Ballad of Gay Tony, jak tam v poslední misi tam vidíte toho, nevím. A potom tam letíte v tom letadle, to potom vybouchne a potom se skočíte dolů. No. A to hned ukážu. Vidíte tady, když budu make off, já si to nejdřív opravím a vyčistím. A teď, když budu do make modelu, tak tady vidíte, že tady to nemá žádný moc z těch klasických. Vidíte, že to má i střechu. Můžete mít leather roof tady na tom, ale já chci mít ten leather roof. A potom tady ty klasické vylepšení, co má každý auto, to si jsou ty zbarvené. Suspension, že to nemá jakoby ty klasické upgrady, co to má tady to. Takže tady si dáme toto. A vidíte, že když tady půjdu do Venice, tak můžete vidět, že já tady mám nějaký dokonce i vylepšení. Ona se mění nějak nádrž. Jo, hele, ona se fakt mění. Ona se fakt mění, koukejte. Kroutej, ale to. Dobrý, to si dám. Tak. Myslím, že to může mít i hit. Oh! On je to fakt lowrider. Ty kokos, tak to skáče. Vidíte, tak to je hustý. Tahle moc se mi velmi líbí, lidičky. Hej, on tady je i engine block. My friend Professor Hey, No and the Chemical Crew are here with some deep knowledge for that ass. Tak. Yo, Se so podíváme many na fools, they engine flunk out of the school of life, but the school of Dr. No and the Chemical Crew? Nobody flunks. Nobody flunks over here, that's right. Have you ever worn an ankle bracelet? We all have. But you, my friend, you are wearing a bracelet on your mind. That's right, Los Santos. Kick back, play it cool, and keep it locked on the lab. Okay, so check this out. Put your fingers on the record button. Get ready, and let go of the button now. We're cooking it up. Beat it. In the lab. Beat it. The lab. Jo, beat it. This is Earl Ornamenty Sweatshirt, to jsou ty dog. kandidáci. And right now you in the Ale to lab už se with přepnu the do Chemical Bros and interiéru, Dr. to jsou ty No. kandidáci. Já nechci žádný tohle perguláka, to jsou dial, to jsou takový ty, to budeme řešit. Tady vidíte, že tady ten interiér je hodně propracovaný, to se na to strašně líbí. To tady si můžete i chasing, Ram Cruiser, mám všechno jo, to jsou tyhle ty. Gutter creature rap, pornographic stuff that will feature. I'm bubbling something up in the beaker. The night creeper, motivational mic speaker. Drop ring like a Motorola device speaker. Like sleep will leave him shook with a slight seizure. Aha.
tyhle ty hydraulky. Aha, už to mám. Okay. Takže liveries. Počkejte, to se začíná všechny dveře. Jdeme na ty liveries. Classic white outline. Tento moc se mi velmi líbí. A potom si ukážeme, jak se tenhle ten mod má instalovat. Já už to speakers. Kamo to má chytí, refráky. Kamo to je jeden. Takhle hustý. Ty jo, tak tohle to se mi líbí. Máme pěknýho lowridera. Máme pěknýho lowridera. Víte, některé ty auta mají i Benny's vylepšení. Víte, máme i... Hopla. On my soul when I'm writing. The beat played a role of a seat on a bike, how I ride it. My vices propose to me nice when I'm trapped in this pain. They my wife when a light drizzle tap on the pane. I'm inside with them. When the sky clear up, still inside tripping. You can see I ain't been sleeping in my eyes, nigga. In the mirror throwing hands on toss fights. I'm heavyweight, get a load of these light niggas. Looking washed online like light linen drying. I'm through trying with niggas. I'm gifted cause my eyes working different. I be seeing straight through the sky, my nigga. All I see is snakes in the eyes of these bitches in disguise. The difference I despise them. Bonk. I dispose of them too, I'm a trash man. You don't want trouble, dude. Dirt from the shovel, low bubble. Tyjo, tak tohle se mi líbí. No nic. Dost toho tu není, jdeme na další auta. Tak. Tady takový velký FXT. To si pamatuju. To mám Vezmeme Esperanto. To mi taky líbí. Ale tady je dobrý, že tady máme i Romance Cap. Kokos, tak to je hustý. Tak to je hustý. Oh! Hustý. Tak potom tady máme Presidente. To je prezident. Potom tady máme dva Tokyo Tony verze. Víte, že zadek to má skoro stejně, akorát tam má trošku spoiler, trošku jiný. Ale předek je úplně jiný, dámy a pánové. Ty kokos, tenhle moc velice. A dokonce to má i jiný zrcátka. Tak, potom tady máme taky policejní verzi. Což je velice super. Tady je ten originální Buccaneer, co máme ve hře. A když to porovnám s tím, co jsme si měli předtím, ty kokos. OK, takže potom tady je Pinnacle. To je taky pěkný Ferrari. Potom tady máme Felcera. A škoda, že ono to nemá spojovací střechu. Takže to musíte pořád stavovat takhle konvertible. Tak to je super! To tady mám Skeftera. To je normální GTA 4 verze. Ale dobrý je, že třeba v GTA 4 tady existovaly třeba speciální verze tady z toho auta. A dobrý je, že my si půjdeme do Modman. Tady vidíte, že my si to tady můžeme změnit. Vidíte, už to změním. Tady custom form splitter. Si můžeme i pěkně potunit tohle jásko. Custom rear bumper, vidíte. Tady mám skirty. Výfuky nemám. Ale grill, vidíte, si můžeme custom grill. Vidíte, ono to má také
vidíte? To je pěkný, že jo? Nebo ne? Engine. Jo, to už je lepší. Já vím, že Red Road to bude docela dlouhý. Tak. To je speciální verze toho auta, ale akorát, že ona se spavnovala jenom v černé barvě. Ne v takový ten. Potom tady máme Stretch E. To je verze z Skefteru, co máme dneska v GTA 5. Akorát, že to je verze limuzíny, což bylo taky v tom byla dík, vole, že jsi mi to poškodil, vole, to je to tak pěkný. Ale mně se líbí, že ono se to také bude spavnovat v takových barvách, je to bílá a potom se to myslím, že může stát černý od trošku. Potom tady máme Feroci. Asi mnoha z vás většina z vás taky pamatuje tohle auto v GTA 4. Vidíte, jsou tady skoro 3 plný stránky těch aut. A některý se dokonce spavnují i v dopravě, což je myslím. Tak, to je Feroci. A potom tady je ještě Fly Us verze s Feroci. A to je jenom jezdilo na letiště, myslím. Jezdilo myslím jenom na letiště tohle. Tak je tam i Perennial. Fly Us, to můžete vidět na druhé straně. No dokonce to mají funkční majáky, tak to je super. To je Boxville. Akorát si myslím, že tohle je skoro úplně stejné, akorát, že to nemělo vzadu tyhle ty blbce železný. Akorát, že myslím, že tohle je úplně stejný skoro jak v GTA 5 skoro. No nic. Dobrá, tady máme Brute Bus. Pamatujete si na tenhle ten. Akorát, že ono to má trošku jiný nálepky, než to mělo to. To nebylo předtím vlastně to bylo předtím... to bylo předtím Liberty City a teď je to Los Santos. Potom tady je Mr. Tasty, ale je škoda, že Mr. Tasty nemá takovou tu hudbičku, jako ta zmrzdená. Takže, ale stejně je to pěkný autásko. Tak potom tady máme Stockade. LSPV. Můžete vidět. A potom je tady ještě Nux verze, což je trošku jiný, vidíte? To má trošku jiný detail a má to ještě bulvary, přesně pro takovýhle případy. Tak a potom to s tímhletím budu muset najet někam na letiště, protože tady už máme to letadlo. Takže já to asi střihnu, protože asi nebudete chtít čekat, až já tam dojedu, takže já si tady nastavím waypoint. Waypoint si dám. Tak. A já spamnu nějaký rychlejší autičko. Já si spamnu Bokt, tohle auto se je totiž rychlý a já se za chvíli s váma uvidím, za chvíli až tam budu, takže zatím střih. Tak jo lidi, jsem zpátky a už jsem se konečně dotrmácel na to letiště. Vidíte, že jsem se to pěkně rozflákal, takže my si jdeme ukázat Buckingham do Havana. To je co to říká, to mě zase nesestří. Tak, vstoupíme. Tak, já jsem s tímhletím nelítal ještě. Ty kokos. Tak to je hustý. Víte, že to má i funkční klapky. Akorát ta grafika toho letadla se mi nelíbí. Poněvadž... Počkej. Já si zkouším. No jasně, to jsem si mohl myslet. Nemá to žádnou vstupovací animaci, takže... Kurva. Takže za chvíli se poletíme do letadlu. Tak. Kurva! Let's go! Aha, já zapomněl, že mám zaplit ten trainer. Ach jo. No nic no. Takže tohle to dost... Bože, tak
insert, wanted level cleared. Já zapomněl, že mám to debilní trailer. Takže nemůžu zhlídnout s tím letadlem, když mám trainer zapnutý, takže vidíte, že on to má i jiný livery, takže já vypnu trainer. Jsme mohli vzlítnout. Ale akorát nevím, jestli... Ale dobrý! Tak, čekečko. Ty kolko jsme letí byli! Jo, poprvé letím v takovém letadle jako tohle. A to je mazec. Tohle letadle je pěkný, že je tak strašně dobrá, že tady můžete mít tohle letadle. Prostě je to na něm tam. A já se to natočím. Aby jsme mohli přestát, že taková rychlá ukázka stačí. Kurva, 5. Oh shit. OK. Trošku přistávací... Naše přistávací skilly nejsou dostatečný. Jak můžete vidět. Tak, nastartuj to. Tak. Mé pěkný přistávací skilly můžete vidět. Tak. A já konečně zase můžu zapnout ten trainer. Tak. Potom máme tady tu čistou verzi Canis Bodhy. Víte, že to je Trevorovo soukromý vozidlo, že je čistý. To se mně líbí, že ten vývojář toho modu, že se s tím dokázal takhle vyhrát. Potom tady máme Merit, Deckless Merit. To se taky možná pamatujete, nevím. Ale myslím, že tohle auto se spawnuje i se spoilerem. Jo, vidíte? Toto nemělo, tohle mám už. Tady se můžeme pěkně proletět. Aha. No to sejmulo to moje letadlo, ne? Jo. Takový design prostě, letadlo furt jede. Myslím, že to sejmulo letadlo. A kurva, já jsem pověděl, že devítka je speed boost. Kurva. Prostě, wow, tak tohle auto má docela masivní brzdy teda. Ty kokos. Já zapomněl, že devítka je speed boost. Potom máme... Oha, tam máme Deckless Merit LSPD. Máme policejní verzi Meritu. A teď se ještě proladíme! Kdy je to takhle rychlý ten speed boost, kurva? Ty vole. Ej kámo, s tím ještě něco tam seš sněčka. Oh yes. Tak. Teď si vezmeme taxi. Merit taxi, to si taky můžu ještě pamatuje, to já fakt nevím, jestli to každý pamatuje. Jako já. Si pamatuju, že tyhle auta jsou strašně dobrý, když je máte v GTA 5. Max Payne 3. Aha, Max Payne 3, tak to jo. Premiér. Akorát, že premiéra normální, co jsme měli. Tam máme ještě premiéra, co jsme měli, co byl v GTA 4 originální, tak toho máme i tady. Takže dobrý, takže tady máme Rangera. Pustý, potom se ještě spawnuje v této formě. A ještě... Jo, s krabicema a ještě... Jo, ještě v této formě. Má tohle super, akorát nejdou zapnout. Což je škoda. To potom mám tady Sabre. Takže to originální Sabreho tady nemáme, tak ho tady přidat. A myslím, že tohle auto se to taky dá do lowridu, ne? Ne, tak nedá. A
Potom máme tady rozbitou verzi toho auta. A taky tady máme potom i rozbitou verzi Vigera. Originální Vigera mimochodem musím zmínit, tady taky máme. Jenom na tuhle tu Peter verzi. Potom tady máme GB700 bez zbraní, což je dobrý. Akorát není to už teda takový James Bond style, jako předtím. Potom tady máme Super GT. Ty jo, tak tohle se docela podobá. Shit! Tohle auto už nemá tak dobrý brzdy jako ten Merit. Ale co? Tak to nedriftí. Tohle auto nějak nechce driftit. Akorát, že tyhle ty auta mají docela nevýhodný despawn hnedka. Což je blbý. Ale to je jedno. Máme tady Dinka Chavos. No hej, to má přední náhod, hej. To je šmej. Vidíte? Ne, už musím když pojedu dál. Tak to auto tam pořád je, ale potom když zajdu někam a potom se zase vrátím, tak už to tam není. To má Dinka Custom. To myslím, že bylo Lost and Damned. Ty kokot, hej, tak tohle má dobrý brzdy, hej. Mahama Hakumai. A akorát ty pop-up světla nefungují, protože ve 106 morem ještě dostanete věci na to, aby tyhle ty pop-up světla fungovaly, takže to vám ukážu, až dokončíme ukázku tohohle modu. Tady máme Deky Perennial. To je pěkný auto, si myslím. A potom máme Fly As verzi. Taky můžeme vidět potom tu Feroz Fly As. Tak tady máte Perennialku. Potom máme Dandre Admiral. Vegan and now paleo. Eating like cavemen. This is so weird. But Los Santos is a weird place and you love it. Just like you love all these tracks. Maybe you have to lie to yourself and say you're loving it, ironically. Máme Regina Tlad. Myslím, že Regina originální jsme taky měli. Regina Tlad. Ne, to byla Rebla. Regina Tlad, tohle podobné auto tady taky máme. Akorát, že se spavnuje s nějakýma taškama na střeše. Potom máme Duendry Stretch. Klasickou, pěknou, super dlouhou limuzínu, kterou tady taky máme, Stretchku, ale úplně jinou. To není takhle Duendry. Je to Duendry. Nevím už. To je jedno, prostě limuzínu tady máme, ale je úplně jiná než takhle. Eperol Locus. Locus, pěkný, hezký. Au. Ty kokos, hej, ne. Ty vole, tak to jsme se rozsekli. Hej. Tak tohle auto nemá dobrý brzdy teda. Tam na to jsme vyletěli, takže to už se vybrzdit nedalo. Hej, tak to je brutální. Bude se říkat, je to auto je pěkný, a sakra, to už pěkný není. To máme Super Drop Diamond. To je... My taky máme Super Drop Diamonda, ale to je čtyřdveřová verze. Tady máme dvoudveřovou a myslím, že se může vzpomnout, vidíte i zakaz střelný. Což je myslím mnohem hezčí. Tak potom tady máme Fagio. To Fagio nefunguje, vidíte, sloty zase Fagio Remote. Potom tady máme Floater. Prostě potom máme Blade. Ty vole, tak... Potom máme... A tohle auto se mi velmi líbí, lidičky. Je to klasik. Jo, ty čítech klasik. My máme čítech, ale je sportovní. Máme tady ty klasik. Toto se mi velmi líbí, lidičky, že tady máme takový verze aut, co máme i tady, akorát, že trošku jiný. A tohle auto pěkně driftí.
to se neví. Tak, potom tady máme, to je další loď, Smuggler. Turismo. Jo, no, já neviděl, že na GTA 4 to nemělo předměstí. Tam se přijde. To je jedno, pěkný turismo, pěkně driftí. Tak to si Robe užiju, tak to je skvělé. Kde je to letadlo? To je tady. Ty vole, ono to tam nebylo. Já si musím vyzvat, ty vole, to jsem si neblíž. No, ať to je někde tam, to je. A pomůžu. Insekt. Ty, hej, tak to. Ale, hej! Tak tohle auto je hustý, lidi. Akorát nevím, hej, schválně. Myslíte, že to je jenom efekt, nebo jestli to je fakt takový to? Já nevím, já schválně zkusím, jak dlouho bude trvat, než se to zničí. Než tohle auto, takže vezmu si tohle. Hezky, ono to je, no to fakt má protekci, no tak ne. Asi to je fakt jenom jakože z textury. No to víš, jo. A teď já si vyzkouším, kolik střel to teda moc dlouho nevydrželo. Hej, ale ten fakt čekal takový. Tak to se mi líbí. Ale tohle auto je jaksi moc silný není. Zase poměrou fízové, tak si zase dáme pryč. DF 8.90. Wow! Ty kokos, to ty bezprostředně. A kurva. Jau. Hej. Ty kokos. OK, potom máme Phoenix. To trošku vypadá jak jak Firebird, ty vole. Akorát, že je to zkrácená verze Phoenixu. Saka, proč říkám Pontiac? Protože se tomu podobá. Potom máme Inverto, ne, Invetero. On to trošku posrávám, to jméno. Ale to je kokveta z GTA 4. My taky máme kokvetu tady a máme dokonce dvě verze. Klasickou a sportovní, akorát, že tohle je jiný úplně. Takže potom máme, aha, Futo hatchback. To má prodlouženou záď. Takže normální Futo tady máme, ale to bylo taky v GTA 4 originál. To taky může lepší. Bum. Karin Sultan Coupe. Aha, to je klasická verze, akorát dvoudveřová. My máme taky klasickou tady, ale 4dveřovou. Super. Oh! Tak, tady už začínáme motorky. Takže to je jedna motorka. Super. To máme Nightblade. Máme zombie. Ty kokos, hej. Má iba co Vincent. Informace tam zřejmě pomůžete. Nevím, prostě nebudu říkat, že to. Někdo to někdo se to asi nepomůže. Starou, dobrou GTA 4. Ale teď mám starou, dobrou GTA 4. Připomenu, jak skvělý auto tam byly. Mimochodem asi tady nejsou všechny. Což mi trochu mrzí. Ale jinak jako dobrý. Tak potom tady Metal Flatbed. Potom tady máme Metal Packer. Akorát se tam poškrání. To má nějak moc dobrý brzdy to má. Brzdy jsou shit.
dáme jako. Jo, brzdy jsou shit, jo. Takže s tímhle mám prostě fakt rád. Jinak, zde. Potom máme Mr. Comet. To z nějakého důvodu taky. Kometu máme tady taky, akorát že se spoilerem. Ty vole, to je další loď. Hej, běž tu někam. Schylil jste PMK6. Myslím, že tohle verzi taky ještě můžeme potnout. Tato verze měla taky speciální verzi. Stop waiting in traffic like everyone else. Take your ego to the next level and travel across town at hundreds of miles an hour. The San Andreas Flight School. Become a licensed pilot in as little as 3 hours. Take out your friends and family in spectacular fashion by getting certified. Don't believe what you hear. Flying is easy. It's mostly autopilot anyway. Click a few buttons, set the destination, and hang in back with the ladies. Imagine how hot she'll get when you tell her you can leave for a tropical paradise on a plane. Always want to the exciting international you need to Méně vylepšená, protože ta skutečná drag verze je strašně NRG 900. Klasická motorka. No tak super, můžeme dělat bílý až do nekonečna. Rebla. Další SUVčko. Sentinel. Sentinel. Super. Já počkejte, myslím, že tohle auto myslím, že má liveries, ne? Počkej, budeme se podívat. Kam asi můžu změnit ty sedadla? No má to livery. Pis Vaser. Pis livery. Další. Tak to je hustý. Jo, tahle livery se mi líbí. Kam ono to mají ty, ale já to nechci. Spoiler. Yeah, this is the Gaslamp Killer. You're now listening to Worldwide FM. Nemáme bumpy žádný. Máme grill. Jo, to je intercooler. Máme vented hood. To dáme. Světlik. Aha, reload. To se dá. Tak. Hej, tak tohle auto se dá docela dobře. Tak si vyzkoušíme spít musta, kurva. Shit. Tyjo, kdybych se natočil, tak bych to neubrzdil. Tamhle bych jako vyletěl do vody. Takže Vapid Bobcat. Bobcatka. Myslím, že se to může... Ano, správně. Může se navazit s krabicema a s celokejčem vzadu. Ale to jsou takové. Tam máme Kaby. To je minivan taxi verze, myslím. Potom máme Contender. A Contender myslím, že měl taky speciálně, tak to vyzkouším. I can't live without my shit hitting the back of the car. It sound like somebody kicking it. Pop the trunk where it all goes down. Then roll by slow just to shake up your town. And the whip is filled with that Tak low ne, sound. They say you ale měl speciální verze. Akorát on to jsem asi nedal. No to je jedno. Tak, Rapid Fortune. Tohle je pěkné. Potom máme Huntley Sport. Máme taky Huntley, myslím, že tady. A nevím, jestli máme Huntley.
Aha, hej. Tak ten nechápek si fakt umí vyhrávat s autama. On udělal civilní verzi z toho policejního auta. OMG, tak tohle se mi líbí. A pokud to nerozflákám. Dobrý. A stejně second gen. Aha. Taky civilní verze. Civilní. Ta je taky policejní. Steiner. Jo, Steiner. To Steiner taky máme klasicky, akorát nemáme tyhle verze. To máme taxi, Street, máme, teď asi začínají nákladáky. OK. Tohle bude hodně dlouhý video. Tak, potom máme Uranus. Tohle auto taky měla speciální verzi, hej. Shouts to everyone listening right now, worldwide to FM, out to Madlib, out to Egon, out to J-Rock and the Gaslamp Killer. This is Giles Peterson with a collaboration. We're going to Kenya via Lidi, ono to fakt má vylepšení. so we need to go. Já jsem to říkal, Rally bumper, ty kokos. Skirty. Máme street skirts. Chases, Location chases upgrade. Ventit? Jo, má to ventit, takže... A ne, no a pak tyhle ty klasický vylepšení možná. To je takhle hustý foto. Tak, tenhle ten mod je fakt hustý. No, máme Vepit Yankee, to je další náklad. A Yankee Flood. Jo, Lost in Dark. To je tak. Potom tady Thor Maverick, to už je helikopter. OK, tak jsme se trošku proletíme. Aha, sakra. Tak, přestaneme. Máme Motorcycle, Strategy, Diablos. Super. Máme Freeway. Tak, potom máme Hell Fury. Tenhle mod má snad každý auto fungovat. Revelant. Jo, tohle bylo auto. Vlastně tam, když si pamatujete, byla, jak jsme tam proměnili. Tak ta proměnil. Potom máme Wayfarer. Super. Potom máme ten Volkswagen. Ale máme Marbelle. To je Vladovo auto, myslím. Tady máme Willard Solar. A máme Willard. Super. A poslední auto, co tady je v tom modu, je s Dirkonem Stratum Sedan. O, kámo, to vypadá skoro... Počkejte, tohle mi připomíná Subaru. Subaru mi tohle připomíná. To je superový. To je super. Takže, já to teď střihnu, protože teď jsme si ukázali ten mod. A ukážeme si teda, jak ten mod nainstalovat. Takže já odejdu, nebo první vypnu ten. A potom já odejdu ze hry a já to střihnu a ukážeme si, jak tenhle mod nainstalovat. Pokud ho ještě nemáte nainstalovaný, což asi nemáte. Takže já to střihnu, až budu mít všecko připravený, tak se vám ozvu. Takže zatím střih. OK, střih. Takže čus lidi, jsem zpět a teď si ukážeme, jak tenhle ten úplně
je úžasný mod nainstalovat. Takže první, co uděláte, že si stáhnete tyhle ty dvě věci. Já už to mám stáhlý. No prostě dáte tady u těch všech tří. Linky budou v popisku videa. Tady je, vidíte Mediafire, tak to si prostě jenom stáhnete. Můžete zavřít, taky to tam můžete zavřít. Tak potom Simple Trainer si stáhnete. Stáhnout. A stáhnout. Tak vidíte, tady ten EV Pack bude trošku trvat díl, protože je to velký mod, takže potom, až to budete mít stažený, tak potom do popisku videa dám ještě ten úžasný program, co se jmenuje WinRAR. A potom prostě půjdete a potom si otevřete ty soubory, co jste si stáhli. Tady to si otevřete. Potom si taky ještě jednou otevřete WinRAR. Prohledat Windows, napíšete V, otevřete se ještě jednou WinRAR, tohle si nevšímejte. Potom si ještě najdete Trainer V a potom vám ještě ukážu, až si stáhne ten EV Pack, nebo já ho vlastně nemusím stahovat, poněvadž už ho mám stáhlej. Takže to si tady jenom najdu. EV. Kámo. Jdeš kam. Takže potom teď už si jenom najdu EV Pack, kde ho mám stáhlej. Teda jestli ho najdu. Poněvadž já jsem si stáhnul už hromadu věcí. No nic. Tady EV Pack, RAR. Vidíte, musíte si ještě stáhnout. Jediný, co potřebujete, je, že se ještě potřebujete stáhnout ScriptHook a scripthook.net, což je ScriptHook Alexander Blade. Takže to si najdete jenom native no prostě tady musíte ani tady. Tohle jenom posunu, abych to mohl zavřít, tuhle špíčovinu. Tak, až to všechno budete mít stažený, tak si všechny ty tři soubory, co jsme si stáhli, si otevřete, protože potom a najdete si, kde máte složku s hrou. Já ji mám tady. A co uděláte je, že si skopírujete Trainer V asi do své složky, já už to tam mám, takže myslím, bacha, nesmíte kopírovat trainerv.ini. Takže to je všechno tohle můžeme zavřít. Potom si, ten EV Pack bude trošku víc komplikovaný. Takže první, ještě do popisku dám, kde si stáhnout OpenEV, protože to taky budete potřebovat, abyste si to mohli nainstalovat. Takže, fuck it, tohle zavřu. Tak. Tady OpenEV, aplikace počítače. Potom tady máme tyhle věci, tady mám Grand Theft Auto V, Windows. Ono vám to jakoby najde ty vaše nebojte, není to žádný virus. Skenoval jsem to s tím, takže. Co uděláte je, že si nejdřív půjdete do Tools. A tady si kliknete na ASI Manager. A dáte si, podle tohle už budete mít nainstalovaný, ale tohle asi ne, OpenV.asi, tak to si tady ten modrý čudlík install, ale u tohohle. Takže až to budete mít, tak to zavřete a budete mít ty asi pluginy tam. Tak, potom co uděláte, nebo nejdřív potom, já vím, že je to komplikovaný, potom až budete tady, tak Simple Trainer Support Pack, to si skopírujete ten trainer ini do své složky se hrou, já už to tam mám,
A potom, až tohle to všechno doděláte, tak si klikněte na Tools, tady půjdete do Package Installer a potom si najdete tam, kde to budete mít, musíte si extrahovat ten EV pack. Tady ten evpack.oiv. To si extrahujte někam. Teda prostě skopírujte. Tak. Až to budete mít, tady já jsem si to dal na plochu, tak otevřete, dáte si zase to. Tam dáte Tools, Package Installer, já půjdu do plochy. No, vidíte. A potom se tady najdete evpack.oiv, to dáte otevřít. A ono se vám tam potom udělá tohle. A tady klikněte na Install s hvězdičkou, počkáte si, až se to nainstaluje. Toto potom můžete zavřít. A ještě vám link dám na scripthook a scripthook.net. A až budete mít nainstalovaný i scripthook.v.net a scripthook.v, tak všechno můžete potom, tohle může hodit do koše už, to už nebudu potřebovat. Tak až tohle všechno uděláte, tak vidíte tady je main folder, to jsou jenom ty věci. Takže až tohle všechno budete mít, tak spustíte GTA 5, F3, otevřete Simple Trainer a potom půjdete do Vehicles, já vám to ukážu. Jak na to. Já to asi střihnu, než se mi to načte, takže za chvíli se s váma uvidím, až se ta hra načte, protože to zase bude trvat dlouho, takže střih! Takže čus lidi, já jsem zpět a teď si ukážeme, že to funguje. Prostě co uděláte, že spustíte F3 Simple Trainer, půjdete do Vehicle Spawning, potom úplně dolů na předposlední, na to Edit Vehicles menu. A vidíte, že to funguje, prostě to je super mod. Takže pro tohle video bych se asi rád rozloučil. Doufám, že se vám to vypnu, už blbost. Tak, doufám, že se vám video líbilo. Frankline, otoč se na kameru. Smrde, co čumíš? Otoč se, dělej. Tak, já myslím, že pro tohle video by to stačilo. Doufám, že se vám líbilo. Zanechte like, odběr. Vím, že tohle byl skoro hodinový video, ale to je jedno, prostě seru na to. Tak, zanechte like, odběr a já se uvidím s váma u dalšího videa. Uvidím se s váma u dalšího videa. Takže zatím zdar.